Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Techmania je určitě pro mě a i pro strojní fakultu má obrovský přínos. Už jenom, když vidíme ty prostory, že jsme v bývalé Škodovce, to si myslím, že ta strojařina je tady doma. Když vidím expozici inženýr, tak prostě to je obrovský význam pro naše studenty. Techmania pro mě znamená vlastně i takový ten středobod pro spolupráci mezi akademickým prostředím, univerzitou, středními školami a průmyslovou praxí.